No, no, no. Já vás vítám u nového videa a dneska to bude takový video, který jsem nejdřív myslel, že udělám jenom pro členy, ale nakonec jsem si říkal, že to udělám takovou upoutávku, jakoby na co se můžou členové těšit, když se rozhodnete třeba přidat k tomu členství na YouTube nebo na Hero Hero, tak co vás tam bude čekat, protože dneska je Silvestr a na Babinách, kde jsem nikdy nebyl, tak jsou nějaký offroady, jmenuje se to Silvestrovská palačinka, jo, takže já si dám rozhodně tu palačinku. Říkal jsem si, že bych se třeba projel, uvidím, jestli to, protože dneska jako je fakt jako hnusně, je 10 stupňů a tím, jak to všechno taje a tak, tak prostě jsou hodně velký sračky, úplně nevím, jestli to chci celý zasračkat, protože se mi tady objevil jeden problém, který musím zase vyřešit, protože Land Rover, jo. Takže se mi tady objevila kontrolka toho vzduchu, neboli podvozku jako vzduchovýho, takže to budu muset vyřešit. Ale podařilo se mi teda zlákat ještě provázka, aby vzal Hamra, že pojedem. Takže jedeme, provázek je tady za mnou, jo, takhle. Takže já nevím, jestli to vidíte tady, já nevím, jestli to zaostří, takhle tam jede za mrem. A máme sraz s klukama na benzínce ve Velkáči. Tam bude Ogi, ten prý bude dělat brikule, ten se úplně na to těší, ten bude utržený ze řetězu, to je úplně jasný. No a budou tam ještě ostatní samozřejmě. A myslím si, že to bude zajímavé, no uvidíme jako. Takže my už jsme tady na Babinách, jsem tady vůbec poprvý. Co? Epo, tyhle, cesta sem. Píči. No, ne, tyhle, trošku brikule po louce. Jakože dobrý. Trošku jsem to poprvý zasral, jako. Takhle zasraný to ještě nebylo, ale tohle je ještě prej slabý odvar, jako když se kouknu tamhle na ty auta, tak tohle jako je nic. Jak je to tady teda samý bahno, jako úplně. Myslím, že jsme si vzali ty zapojky, no. Stylové obří, ty vole. Tamhle Váďa ten to hodil přes boudu, ne? Nebo jako, jak to je? Když tak Radek říkal, že to, že se prej k němu, když tak vejde, že má místo. Já jako, musíte mě pochopit, já trošku jako, já jsem to nováček, já vůbec nevím, co to vyjede, co to nevyjede, aby mě úplně nemuseli jako odnikat tahat, já jako, jo. Prostě tohle jsou moc velký brikule na mě, jako tohleto, takže tohle jako, tyhle to jsou fakt sračky, na tohle nejsem zvyklej. Máme někdo ztratil pružinu, už koukám. A jo. To jenom tak se stane, že to vypadne, jo? Normálně tak. A ty už jsi tady jezdil, ne, ale trošku včera. Včera, no. Jo. Včera jsem to tady. Je to takový trošku, jakoby, no. Vynětkoval. No, vynětka. Ty jsi upustil taky, jo, teda? Já teď čekám tady na to. Jo, takhle. Láďo, neblázni, vole, budu to mít na střeše, ty vole. To nejde, to nejde. Dobrá duši, čo? Nemá, vole, to moc, vole. Já, ty vole, ty jako, úplně, jako... No, já jsem takovej... Já jsem měšťák tady. No takže hele, my teda to jeden tady projet, já tady nechávám tady tohleto a jeden tady s Radkem klasicky. Ty vole. Jo, všichni. Tak ty tam máš trestnou lavici vzadu. No tady to už jsem tam taky slyšel, toho mýho auta úplně jsem z toho nebyl nadšený, jako, ale tak říkám, tak ty vole jedou všichni, tak jedu, ty vole to je docela louže, ale. Nenateče mi do bod. Kdyby si chtěl vystoupit, něco si natočit. Ježiš, to je v
tak? Jako úplně extrémně, jako. Odkud se bude ta voda, ty vole? Tak tady by to ještě šlo asi. Vole, jako... To je asi naposledy, co to říkáš. No a tady pak, vole. Atraktivně vykrouženo. Jeden driftuje, ale. Já se snažím dávat nahoru. Ty králo. On to moc jako nejede teda. To bude bolet. To vemeš jako rovně normálně, ty píčo, to si děláš prdel. A já doufám, že to bude přes tu zahrádku. Tak, už asi neřekneš, tady by to je kýklavý. No tak tady by to asi nešlo, no. Na to nejsem úplně jako psychicky připravený. Večer prodám den si do no. Nejedna, vole. A on mi Ogi řekne, že tam bys to projel. Ty víš, tak jako on je blázen. Jako zasluchá možná pomaličku. No. Jsi se ještě jako nenaučil, jo? No, ty jo. Filtrovat jeho informace. To bys projel znamená, totálně ti tam zamrdají a budeme se ti smát. Asi ne, vole. A na těch čtyřkolkách si nevěřili, tady je to vidět o čtyřkolky, ty vole, jako úplně... No, nateklo by mu možná, jako... Myslíš mít boty plnýho ven, jako tak... tohle, ale... To je vlna, ty vole. Už je skoro na surf, vole. Ty vole, jako... Příjemná vášeň. To je taková romantika tady. Tak co, když jdeš oprout? Ty kráso. To má vysoko, no. Je to vysoko. No, jo. Je to no. Ten mahagon tady dobrý. Je dobrý. Rozášil. Jo, ne, ještě ne. Tak jdem dál. No, no. Tady hele Višňa paní. Tvoje bacha tě nenahodí. On je toho schopnej, Láďa. Toho vadu, já to vidím. No to říkám. Nějaký dobrý spot, ne? Tak já nevím. Aha.
No. Já si myslím, že bude atraktivní louže. Tamhle ještě další, no. Já už nahoru nejdu. No, to je ono. Já voda nikde. A my jdem pěšit. No a jdem pěšit. Ty to máš, vole. Jo, mi volal. Jo. Volá hodí. Že to je, sejdem se dole. Je jako v tu kýru, vole, prostě. Má jeden problém. Já čau, nejdem. Vole, tady necháváš lidi, vole? Jo, no, oni tady vzal, to poslední. To je přesně ten typ... Tam byly nějaký šutry. Byly, no. To je přesně ten typ člověka, co zapomene dítě ve školce, vole. Já si myslím, že to bylo ABSko. To znělo jako dost podobně. Uh-huh. Ale bys cítil, že měl jako i doma hned nakopat. Já kopal, jenom když jsem jel jakoby doprava. Mhm. Oh. Jsou takový nečekaný rány vlastně. No. Ty vole, takový šutr tady. Tam je jako, na kraji je dost místa, ale tam na to FL někde je diferák, viď? No, ale jasný, tam mám kryt teďka, takže... Budeš mít aspoň fotku, no. Já vrne tam, jo. Hej, když mu tam musí natýc, ne, do toho auta. Já nevím, kolik tam je tam. No, natýč, jako... Tady už docela... Tam už je docela dost, jako. Ukáž. Tam už je docela dost vody. Jo, to bude v pohodě, já musím jít pomalu, no. Mám jo. Úplně ten šnorchl. No, týpkovi natečej do slipů, ty vole, jestli tam to vede, ty vole. Pokud vole, to mi vyvíjí, jo, tak on to, no, on to vyjeme tady, no. Nahoru rovně, vole! Víš, jo, jde, jo, podívej, jako hele, fakt, máš to jo. Z první ruky, no, půjde, tak ne. To je srap. Hm. On se bojí o kardan, tady asi. Nebo ne? Teď to přejde, vole! Cože? Jak to z toho se možná nebál. Jak to z toho chči je, ty sračky úplně. Ty vole. Já jsem si taky měl vzít ale šnorchl. Ty vole, no. Nic za náma nikdo, já tam nevidím, vole, přes okna. To nevím, vole. Ale nateče ti do kufru, Láďo, ty vole. Načmikno. Počkej, já si zavřu to okno, nebo budu štědavej, ty vole. Má si vystoupit, jo, ale tady spadnu do té louže. Počkej, já ti pojedu kosek dopředu. Ještě dobrý. Ochu, tady nemůžu vystoupit. Tak dobrý, nemůžu. Dobrý, dobrý. Ale buď to bych použitej, nebo... Rovně, jo. Rovně, jo, plně. Ty pičo. Jsem přes Vánoce se vyhrál.
Dám to. Ty se nepřihopneš toho prdelí, vole. Máš plnou nádrž, veď? Tak mě vytáhni. Tak, ale takým dolíkem je, jste. Jako něco tam dělal. Jako by se ty snažil no. Pomoct. Ty vole. Neteče tady. Hej, tak počkej, já tady zkusím. Nebo když jsi v rauši, tak jako dávej mu. Navijákovat, pojď. Nebudem. Dej zpátečku, otoč ty kola a vyjď do tý louže. Vyjde... Tak počkej, já tady zkusím, počkej Radku, já to zkusím zvenku. Podrž tohle. Se namočí. Ty nevíš vylezat vůbec. Ale to auto se namočí ve vnitř, ne já. Ne, ne, ty vole, máš nejhorší bod a jsi tam. Dej kola doleva a jdi do zádu. Pěkný ty vole, to bylo hezký ale. Tam to jsem včera viděl. Tamhle, a tam stop přetrk. Tak jsem nabural kardinálně tu zeď právě. Aha. Pochu, ale tak tady jsem měl nahráno. Ty vole, že tam, ne, že tam nateče, vole, dovnitř. Jo, tak tak o sebe. Já nemůžu plavat, vole. Ty mi tam nateče ještě víc těma bočníma rovnou. A nateklo tam, nebo ne? Trošku jo. Fakt jo. Hlavičko tam má, prej. Tam je ten kopec, co máme teďka no. Dany. Já jsem viděl, ty vole, přišlo mi to v pohodě, říkám, to musím dát. Psal jsem uznání od Tomáše. No jako to si myslím, že je jako pěkný. Ne, no, no. Já už jsem myslel, že se nevyhrabeš jako. Já, je to asi fakt znát, jak to máš to, no. Překoňované teďko. Než minule. Jo, no. Pepo Balces. Ne, to hoď. On byl na straně, kde tekla ta voda. Smrdí to. Takový zemědělecí to je. Já co jsem viděl, to bylo všechno jako rovně. Takže to je doma potok, ty vole. Jakože to, ty vole, tam jsou koleje jak svině. Ty krása, cože. Jdeš na to taky, jo? No, to asi co vím, asi. Já nevím, že se vím, ale... Teď můžu říct, že se trošku bojím. Já taky. Ty pičo. Tak to kecáš. Oh. Ty bo, to je asi úplně ne, ne. To asi úplně ne, no. Ale má vraníky. Tak proto se sem vyškrábil. Ty vole, to je čukr, ty vole. Cože? Tak ten Turek se toho nebojí, ale... No, táta vole tam, no. Ty kráso. Paní mu tam říká, prej, vidíš to, já jsem ti to říkal, ale nemáš tam jezdit. Ty vole, ty jsi to zdá, že by to tam
to je vole, kaška. To jo, to je úplně kaše, no. Kurky se mám, ale patroly. Mhm. Oh. Zase tažný, ne? No tak tady ten je dobrý, ten z toho Jurského parku. A je dobrý, no. Vyhráme. Na palačinku. To je ta palačinka. To je nějaká akce. Palačinka. Tam to tam zamrdali ty díry úplně. Tak to by... jsme mohli jestli tady nodím a tam to bylo volný, no. Tak jdem dolů, jo. Já projedu tam, no. Jako dolů, jo, a ne, že to vyjedeš. No tak se můžeme vrátit spodem, ne, někudy. To je jasný, že jo, ne. Tebe ne, vole. Jasně, že jo. Já tahat nebudu. No. Kde to ovládáš, tady to okno, tady? Tohle. To je takový zvláštní, ty vole. Se nechám takto. Já tady to si dělá, nekoukal jsem nevím. Na krabici, diskošku, jedničku, vole. Já, co to má s tou střechou, ty vole? U nás zvýšenou ještě extra. Taky šutr, jak svině, bacha na to, jako. A teď fakt docením ty kryty, Arno. No. Nelituju toho. Cože? No. No, jako ten strom. Ten už párkrát dostal, ale. Tam se je zkouřil, a moc nevíte, ne? To bylo, to ty vole, to bylo pěkný jako, ale bál jsem se trošku, nebudu říkat, že ne. Nic, no. Zapadlo. To asi ne, no. Ty vole, já tady, vole. Ty vole, tak to je, no. Oh.
Wow. Je to takový neurčitý, no, ten směr. No. Že chceme nahoru, jak jo? Ale jako snadíme se. Je to v driftu prostě, no. Furt bokem prostě. Pochli to rýče, vy vole. No. Prostě to mi furt uplynulo. No. Jak to mám přejít, vole? Mě vemeš na zádech. Úplně nevím, vole. No. Takže na palačinku nedošlo, nakonec jsme se rozhodli teda tady pro klobásníka, ale je dobrá, papriková, dobrá, takže ježiš, já tam mám celý odbahna, i to GoPro, tyjo. Takže, jako velice dobré, akorát na tohle ještě nejsem asi ready, no, jako takhle to tady zmontovat, jako to auto. Tím, že ještě na tom potřebuji něco málo udělat, tak úplně to nefíluju, jako tohleto, ty bahna tady. Tohle je dobrý, no. Ta klobása, samozřejmě. Takže, já už jsem na dílně a bylo to dobrý, nicméně zjistil jsem zase dalších pár věcí, že je problém s tím podvozkem a že mi přibržďuje, já jsem si myslel, že celou dobu dřu, ale ono mi přibržďuje ABS, když jedu do pravý zatáčky, takže to taky budu muset vyřešit. Takže opravdu ten Land Rover je samej problém. Furt, to jedna věc se opraví a dělá se další. A další a další a dokola furt, jo. Normálně, fakt na tom je pravda, takže kdo zvažujete Land Rovera, opravdu lidi nekecaj a opravdu je to jedna věc za druhou, jako jo. Takže můžu jenom potvrdit a tohle bude asi teda všechno pro tohle video a doufám, že tam něco málo ježdění bylo, málo jsme tam utopili Radkova, nebo spíš vykoupali Radkova Discoveryho dvojku, to bylo jako dobrý. No, já si pořídím na příště nějaký lepší boty a budu dobrý, jako no. Takže vy se mějte hezky a já doufám, že se vám video líbilo, bylo to zase trošku něco jiného a chtěl jsem vám ukázat, na co se můžete těšit, pokud se třeba rozhodnete si zakoupit členství tady na YouTube nebo na Hero Hero, takovýhle videa tam budu průběžně přidávat, když budeme jezdit, a takhle z GoPro nebo jo, prostě takovýhle akční videa tam budou. Nebudu dávat úplně veřejně pro všechny, ale bude to takovouhle formou. Takže mějte se hezky a no, šťastný nový rok, i když vy už jste asi šťastný nový rok měli, nevadí. Dneska je Silvestr, takže mějte se hezky, ať se vám daří. Šťastný nový rok. Čus.